No tak jo, dobrý večer, vážení posluchači. Vítáme vás na takovém volném cyklu povídání o, je to z části cestovatelské, ale víte, že to tématika je trochu hlubší. Dneska se budeme zabývat krizovými oblasti. Vybrali jsme si takové ty aktuální severní Afrika, východní Asie. Přednášejícího možná znáte, možná neznáte, můj kolega profesní Vít Štěpánek, geograf, vedl Diderota, kolektiv autorů, pak působil ve vedení kartografie Freitagu. Teď ho můžete vidět v televizi, v rádiu, kdy se vyjadřuje k různými komentáři k aktuálním událostem. Třeba dneska to bude právě ty krizové oblasti. Tak, jak víte, máme pro vás zase tři ceny. Pokud budete mít zájem a napíšete svoji mailovou adresu, tak na závěr budou tři vítězové. Tentokrát jsme pro ceny zajeli do Mnichova. Až poletíte příště z Mnichova do Ponte Delgády. Víte, kde je Ponta Delgada? Na Azorských ostrovech se začala provozovat přímá linka. Do Mnichovského letiště, když tam přijdete s tamhle s tím hrnečkem, tak vám třeba do něho dají kafe, nebo taky vás někam pošlou. První cena je tradičně cestovatelský festival Karla Wolfa, který je v březnu v Praze, tak jeden z vás dostane voucher na tento festival víkendový, kde běží v sobotu, v neděli několik desítek zajímavých filmů a zajímavých přednášek. Ale myslím, že jsem to asi řekl hodně, nebudu zdržovat. Víte, máš slovo. Hezký dobrý večer, dobrý den a děkuji za úvodní představení. Vítám vás tady všechny a jsme rádi, že jste tady samozřejmě. No, na rozdíl od předchozího přednesu, tak to bude trochu víc politika a méně turistika, to dnešní téma. Uděláme tady nějaký přehled těch krizových zemí v západní Asii a v severní Africe, to znamená v tom teritoriu, které tady vidíte na té úvodní mapě a budeme struční, protože jinak je to téma, které by vydalo na vysokoškolskou přednášku na dva semestry nejméně. Obávám se a budeme se snažit být srozumitelní samozřejmě. Většinu těch zemí, o kterých bude řeč, jsem viděl na vlastní oči některé několikrát a jinak se té politické publicistice, omluvte mě, věnujeme soustavně, takže to jenom na dokreslení. Vidíte oblast tady na mapě, která začala být více neklidná než kdy dříve ve 20. i v tom našem 21. století. Od takzvaného Maghrebu, což je území severní Afriky od Libie dál na západ po Maroko, až to, co my geografové tedy obvykle označujeme jako Blízký východ, to znamená Arabský poloostrov, Irán, Turecko a Egypt se k tomu přidává. My jsme byli léta zvyklí na to, nebo možná desítky let, že ty konflikty a nepokoje, které tam probíhaly, tak chvíli byly na povrchu, chvíli spaly a pak se to zase znovu probudilo a tak dál kolem dokola. Ale každopádně byly teritoriálně omezené a spolu navzájem nesouvisely nebo nebyly propojené. Teď je to jinak, teď, jak víte, tak zhruba polovina těch zemí je buď to přímo ohrožená válkou, nebo válka aktuálně probíhá, nebo tam probíhá nějaký vnitřní konflikt, který hrozí ve válku přerůst a máme tady nějaké jednotící prvky, které se tady budeme snažit ukázat. Když by tady místo mě stál někdo jiný, tak by pravděpodobně se snažil vymezit ty příčiny toho nepokoje způsobem možná trošku jiným, než jak se o to pokusím já. Vždycky je to ve společnosti tak, že příčiny konfliktu jsou různorodé, nikdy to není jenom jeden problém nebo jedna věc, která je v pozadí, ale vždycky je to nějaký konglomerát více potíží, které vyvřou na povrch. Jsou společenské, mohou být přírodní, environmentální, zkrátka všechno dohromady.
Takže tady máme na úvod... No, tak se chvilinko spokojíme s tímhle. Takže my jsme dlouho byli zvyklí na to, že prostě to je Izrael versus Arabové a že to chvíli probíhá a chvíli neprobíhá, ale nějakým způsobem ten terén byl přehledný. Problém nastal v podstatě od 90. let minulého století, kdy, jak víte, proběhla první a posléze druhá válka v Iráku, což byl zřejmě jeden z těch spouštěcích momentů, které zažehly nepokoje mezi rozsáhlými skupinami obyvatel. A v roce 2011, teď před pár dny jsme měli pětileté výročí, začala lidová povstání, která se šířila, s kterou to vypadalo jako lavina od Tuniska přes Egypt do Maroka, Sýrie, Jemenu, Jordánska, některých dalších zemí, což je ten proces, kterému jsme si navykli říkat arabské jaro. Některé země ho zvládly se ctí, ale moc jich není. Maroko a Jordánsko bychom tady měli jmenovat na prvním místě. V jiných se to ovšem přetavilo do přímé války nebo občanské války a víte, že v Sýrii ten konflikt trvá dodnes, takže tady máme dneska několik takzvaných zhroucených států, což je prosím terminus technicus, který se v politologii používá. To znamená, jsou to takové státy, jejichž vlády buď to vůbec neexistují, nebo nemají téměř žádný respekt mezi obyvatelstvem, neovládají a nemají žádný vliv na dění na rozsáhlých částech jejich území, což je příklad nejméně těchto čtyř. A ruku v ruce s tím pokračovalo vlastně bujení těch teroristických organizací, jako je Islámský stát a různé odnože Al-Káidy. Tam je problém v tom, že my tady na západě máme velmi málo informací o tom, jak tyhle ty struktury vůbec fungují, jestli mají nějaké centrální velení, jestli mají koordinaci, jaké mají k dispozici informace. Dlouho se nevědělo, odkud Islámský stát vůbec vzešel. Dneska už aspoň o tomhle nějakou informaci máme a je to prostě protivník, se kterým se... Teď už to funguje. Se kterým se člověk špatně konfrontuje. No, to znamená, to bylo jakoby to politické pozadí. Dneska myslím, že i u nás na západě je všeobecně uznáván ten fakt, že nešikovná politika západních velmocí to sice všechno přímo nezpůsobila, ale nepochybně k tomu napomohla najmě poslední, byť tedy vzdušná intervence v Libii před už skoro 5 lety, jejímž výsledkem byl pád sice hnusného režimu Muammara Kaddáfího, nicméně režimu, který byl aspoň trochu stabilní. No, ale máme i jiné příčiny v pozadí. Tahle mapa, kterou vidíte, je hustota obyvatelstva v té zájmové oblasti. Tady na té škále je vidět, čím tmavší směrem do těch červených a fialových barev, tak tím je hustota obyvatel vyšší až do hodnot, které my tady v Evropě vůbec neznáme, to znamená přes 1000 obyvatel na čtvereční kilometr, což je především tedy v údolí Nilu a v deltě Nilu, ale taky třeba při pobřeží Středozemního moře, jak vidíte. A naopak na druhém extrému potom jsou oblasti, které jsou v podstatě liduprázdné, to znamená, jsou to většinou pouštní nebo polopouštní oblasti, což jsou ty světlé tóny. Tady to má, když to velmi zjednoduším, 2 efekty. Tam, kde to obyvatelstvo narostlo, a my si za chvíli ukážeme tabulku, jak to vypadalo v jednotlivých zemích během posledních 65 let, narostlo vícenásobně, tak to samozřejmě vytvořilo obrovský tlak na zdroje. A protože ty státy nemají efektivní administrativu a většinou mají velmi slabé hospodářství, tak prostě nastal problém, jak tu rychle narostlou masu uživit. To je nepochybně příklad Egypta, minimálně z části příklad Iráku, abychom uvedli ty 2 nejflagrantnější příklady. No a naopak ty oblasti, které jsou, zůstávají a nepochybně po desítky nebo stovky let, až my už tu dávno nebudeme, ještě pořád zůstanou lidu prázdné, tak ty se staly útočištěm
jaksi snadným refugiem a semeništěm těch teroristických organizací. Ono to vypadá, že jaksi v éře internetu, dálkově přenášených zpráv a všeho, co s tím souvisí, tak to už jakoby je skoro nemožné, aby ten geografický prostor jakoby hrál nějakou lepší roli v tom smyslu, že jakoby ti teroristé se mají kam skovat a jejich nepřátelé je tam budou moci obtížně vypátrat, ale je to zjevně tak. Islámský stát operuje v té řídce osídlené oblasti, za chvíli se podíváme na podrobnější mapu, vlastně na pomezí Sýrie a Iráku především. A mají svoje buňky, v tuto chvíli jsme si jistí, že v Libii, a mají na rozsáhlém území svého teroristického spojence, takzvanou Al-Kaidu v Maghrebu, což je spolek, který obývá ty jinak v podstatě zcela pusté oblasti na pomezí Alžírska, Maroka, Mauritánie a Mali. Tam mají logistické základny, tam zřejmě cvičí svoje bojovníky, jo, tam to tě vysílají na různé mise. Teď to mělo nějaký svůj vývoj a ten vývoj místy cítíme do dneška. Tahle mapa vám ukazuje, jak byl Blízký východ a Severní Afrika dělena kolem roku 1800, to znamená před zhruba 200 lety. Vidíte, že ty říše hlavní, které tu hrály roli, což na prvním místě byla Osmanská říše, tak jak si dneska už nemají žádný precedens nebo žádný odraz v tom současném územně správním uspořádání. Potom, když se Osmanská říše rozpadla, to znamená s koncem první světové války, tak část té oblasti začaly spravovat evropské mocnosti. Tohle je situace kolem roku 1920, čili to, co vidíte oranžově, tak byla buď to přímá britská kolonie, nebo takzvané britské mandátní území. Irák a Izrael versus Palestina. To, co je tady šedou šrafůrou, tak bylo takzvané francouzské mandátní území. To znamená pro ty naše účely především Sýrie a Libanon. Tohle přetrvalo až do druhé světové války, kdy se potom vlastně ty vyčerpané evropské mocnosti těch svých držav, ať přímo či nepřímo ovládaných, museli vzdát a na vlastně troskách toho uspořádání vznikly potom ty moderní státy, tak jak je tedy známe dnes. Problém je v tom, že to rozparcelování na ty jakoby koloniální zóny samozřejmě nerespektovalo nějaká postoletí vznikající kmenová uspořádání a taky nerespektovalo náboženské rozdělení. Které je komplikované náboženské dělení? A to nám ukazuje tato mapa. Dneska je nepochybné, že důležitým zdrojem, nebo tím hlavním toho napětí, je tedy rozpor, dneska už i ozbrojený, mezi dvěma hlavními větvemi islámu, to znamená mezi sunnickými muslimy a šíjickými muslimy. Sunničtí muslimové v této zájmové oblasti obývají ty světle zelené plochy, což je například většina Turecka, jak vidíte, severní Sýrie nebo severní Irák. A ta druhá větev šíjická je tu vyznačena tedy tmavě zelenou barvou, což je pro tento náš účel především Irán a potom ještě malý Bahrajn a větší část Jemenu. Ty rozdíly mezi sunity a šíity, nevím tedy, jestli tady je to tak úplně podstatné, ale jakoby z našeho pohledu jsou subtilní. Jedná se o to, že šíité uznávají jinou nástupnickou linii po proroku Mohamedovi, než uznávají sunité. A jsou tam drobné rozdíly v doktríně, to znamená způsob, jakým se třeba jedni nebo druzí modlí v mešitách, jsou tam nějaká jiná gesta při tom a tak dále. Pro ně je to samozřejmě důležité a je zřetelné, že ta nevraživost mezi nimi je značná. A hlavně v některých státech, najmě v Sýrii a v Iráku, které jsou podle této náboženské doktríny smíšené tedy, tak došlo k tomu, že menšina,
která držela nebo stále ještě drží politickou moc, měla tendenci utiskovat většinu z hlediska počtů. To bylo nepochybně v Sýrii, kde Asad a jakoby ta jeho vládnoucí vrstva jsou alavité, což je jedna z větví šíjického islámu, jinak většina obyvatel Sýrie byla sunnická, cítila se potlačovaná a velmi podobně tomu potom po odeznění té americké intervence bylo taky v Iráku. No, ti, kteří se cítili být potlačovaní nebo nedocenění, tak prostě jednoho dne část z nich vzala zbraň do ruky a teď to máme problém. No. A to bylo to, řekněme, společenské nebo politické pozadí, podle mého názoru, v současnosti hlavní zdroj těch nepokojů, ale možná, že kdyby tady stál kolega Václav Cílek, který je geolog, tak on by možná upřednostnil ty přírodní vlivy, nevím. Jeden z nich každopádně nějakou roli hraje, já se domnívám, že nikoli tu zásadní, ale přesto jsem tu mapu zařadil taky. Tahle mapa vám ukazuje aktuální rozšíření pouštních oblastí, to znamená takových, které jsou nevhodné pro pěstování čehokoliv a tím pádem jsou nevhodné pro život. To znamená, když se na to podíváte, tak vidíte, že pouště zaujímají jakoby rozhodující část toho zájmového území a problém tedy je v tom, že to pouštní území se pomalu a mírně sice, ale přece jenom rozšiřuje na úkor těch obdělávatelných a obyvatelných oblastí, kde už tak toho obyvatelstva je nahloučeno hodně, například v té Nilské deltě nebo na pobřeží Středozemního moře, ale i na tom arabském poloostrově. To samozřejmě vytváří větší tlak na ty zdroje a tím na to obyvatelstvo. No a tam, kde je problém dostat dost chleba, tak přirozeně je větší pravděpodobnost, že vypuknou nějaké nepokoje. Pravda na druhou stranu je taková, že ten problém dezertifikace, jak se tomu říká, tomu rozšiřování pouští, tady není tak ostrý jako na druhé straně Sahary na jihu, tady na tom civilizačním rozhraní, ale to už je mimo téma toho dneška. No a já jsem slíbil tabulku jenom, abychom ozřejmili ten prudký růst obyvatelstva, takže se na ní hned podíváme. Vybral jsem jenom ty větší země. Je to porovnání prostého počtu obyvatel v roce 1950 a v roce 2015. A v tom třetím sloupečku máte vlastně index růstu. Takže vidíte, že za těch 65 let se obyvatelstvo v těchto rozhodujících dvou, čtyřech, pěti zemích, tedy Severní Afriky, Blízkého východu, ze čtyřnásobilo, případně z pětinásobilo, což je populační růst, který tady samozřejmě v té oblasti nikdy v historii nebyl a pravděpodobně už se taky nikdy opakovat nebude. A jenom pro referenci, v těch dvou posledních řádcích v kurzívě vidíte, jak se za stejné období změnil počet obyvatel u nás v České republice a u sousedů v Německu. To znamená, tady je to nárůst o 20% a tady je to nárůst o 300, respektive 400%. To znamená, jsou to úplně nesouměřitelné křivky a jak jsme tady poznamenali před chvílí, tak je mimo jakoukoliv pochybnost, že ten raketový růst obyvatelstva prostě je v pozadí těch problémů. Je tam příliš mnoho lidí na příliš málo rozumně obyvatelné plochy. Jak jsme se zmínili před chvílí, tak problémem v některých těch státech, především Blízkého východu, je nestejnorodá skladba obyvatelstva. Turecko je klíčová země, kde probíhá značný kvas. Máte to konec konců dnes a denně v médiích. Je to dneska nárazníkový stát, který do značné míry může anebo taky nemusí regulovat nebo respektive chtít regulovat ten proud utečenců před válkou, který přes jeho území proudí především ze Sýrie směrem k nám do Evropy. A Turci současně, ale v téhle té složité hře si
zřetelně chtějí přehrát svoji vlastní polívčičku, respektive vyřešit svůj dlouholetý problém, a to je soužití většinových Turků, tedy turkického obyvatelstva, s početně rozsáhlou a ekonomicky poměrně dobře si vedoucí menšinou kurdského obyvatelstva. To je ta modrá záležitost. Problém je v tom, že Kurdové žijí nejenom v Turecku, ale i v těch okolních zemích. Což je vidět na této mapě. To znamená, to kurdské území, jak vidíte, přesahuje do severovýchodní Sýrie a Kurdové tvoří podstatnou obyvatel severního Iráku, částečně i na západě Iránu. To znamená, tahle ta červeně vyznačená oblast je to etnikum, které nemá, nikdy nemělo v moderních dějinách svůj stát. Mnozí Kurdové by se ho rádi dočkali. Mnozí, nebo někteří aspoň vycítili šanci, že v tom jaksi měnícím se uspořádání právě teď by mohli mít lepší příležitost se toho samostatného Kurdistánu jaksi jej získat. A to je přesně to, co Turecko samozřejmě připustit nechce. To znamená, tahle ta oblast teďka je ve dvojím ohni, a to v tom smyslu, že ti Kurdové, především ti, kteří obývají nebo se pohybují po území severního Iráku a té severovýchodní Sýrie, tak jsou cenní spojenci v boji proti Islámskému státu. Ta fronta někde vede zhruba takhle, jak vidíte, zhruba po hranici té Kurdy obývané oblasti. A naproti tomu Turecko jako důležitý regionální hráč samozřejmě zásobování Kurdů zbraněmi, jiným materiálem nepodporuje a naopak toho chaosu využívá teďka poslední měsíce k tomu, že se Turci na svém území snažili vypořádat s některými skutečnými a s některými domnělými bojůvkami té radikálnější odnože toho kurdského obyvatelstva na svém území. To znamená, tady v této oblasti, především při jižních hranicích, docházelo v posledních týdnech a měsících k tomu, že turecká armáda tam oblehla celá města, část jich zničila, už tam přišly stovky civilistů o život a oni vlastně pod pláštíkem té syrské války tímhle způsobem se chtějí vypořádat s tím svým teoreticky odbojným obyvatelstvem. Tohle je podrobnější pohled na ty vojenské poměry, tak jak jsou teď v těchto dnech. To znamená, ty černé linie, které tady vidíte, jsou de jure hranice států, ale v tomto případě jsou to z velké části teoretické čáry na mapě. A rozhodující jsou ty barevné plochy. To znamená, žluté území na severu Sýrie a na severu Iráku ovládané kurdskými milicemi, řekněme. To, co je šedé, je Islámský stát. To, co je růžové v Sýrii, jsou oblasti, které jsou pod kontrolou vládních sil, to znamená prezidenta Asada a jeho spojenců. To, co je zelené, je takzvaná umírněná opozice v Sýrii, která ovšem většinou zřejmě moc umírněná není a ještě jednou máme o ní málo informací, i protože je docela řada konkurujících si skupin. A toto území, jak jsme řekli před chvílí, a bylo to vidět na té mapě těch pouští, tak je velmi řídce osídlené. To znamená, ono to sice vypadá impozantně, jakoby ta plocha, kterou Islámský stát drží, ale když jakoby sečtete obyvatelstvo, které oni mají pod svojí kuratelou, tak to nejsou nějaké vysoké desítky milionů. Drží, a to už dlouho, největší město severního Iráku, což je 2milionový Mosul. To je tady tahle ta tečka. No a jinak v těchto dnech, jak budete vidět, tak se aktuálně hraje o to, jestli ten režim prezidenta Asada a jeho spojenci ovládne celé město Aleppo, což historicky je druhé nejvýznamnější město v Sýrii,
po Damašku a ten poslední vývoj zatím vypadal, že se jim to tedy zřejmě podaří. Což samozřejmě vyvolává další tlak na jaksi pohyb desítek a desítek tisíc syrského obyvatelstva směrem do bezpečného Turecka a posléze dál do Evropy. No, takže to je aktuální situace na bojišti. Já se ještě vrátím k tomu Turecku přece jenom. Proběhl tady symbol, který já tu mám jenom na pozadí této slavné stavby v Istanbulu. Věřím, že mnozí z vás to znáte. Hagia Sofia, bývalý chrám Boží moudrosti, to znamená původně postaven za Byzance jako raně křesťanská bazilika, jak můžete poznat tady uprostřed. Poté, co Turci dobili Konstantinopol, osmanští Turci v roku 1453, tak záhy poté to Osmané změnili na mešitu, jak vám tady ukazují ty čtyři minarety. A říkám to všechno proto, že po druhé světové válce, když vlastně se zásadním způsobem tady měnilo to státoprávní uspořádání a vlastně na troskách konce první světové války vzniklo samostatné Turecko, tak jejich první a do dneška uctívaný vládce Mustafa Kemal, zvaný Atatürk, rozhodl, že ta stavba nebude patřit ani těm, to znamená ani křesťanům, ani muslimům, aby jakoby předešli náboženským vášním, ale že z toho udělají muzeum, což se taky stalo. A na tomhle tom půdorysu takové té nenásilné náboženské tolerance vlastně to Turecko funguje od té doby až do dnes. S tím, že teprve poslední léta teďka pod vládou prezidenta Erdoğana je znát ne sice silný, ale přece jenom jakoby drobný posun směrem k většímu významu politického islámu v těch jakoby každodenních otázkách. No, to znamená, tohle je otazník. Poslední dvoje volby nám ale ukázaly, že ta společnost v Turecku je jakoby rozpolcená zřejmě zhruba půl na půl. To znamená, nějaká balance tam zatím zůstává dodržená. Turci jsou především sunničtí muslimové. Nejvýznamnějším městem té kurdské menšiny na východě Turecka je město, které se jmenuje Diyarbakir. Odkud je tenhle ten obrázek, je obehnané impozantním věncem asi 6 km dlouhých hradeb. Bývá v literatuře uváděno, že to je druhý největší pevnostní systém na světě po velké čínské zdi. Většina těch hradeb je velmi starých, někdy ze 7. 8. století. Ale současně je to místo, které dneska je velmi nepokojné. Je to jedno z těch míst, jak jsem se o tom zmínil před chvílí, kde turecká armáda několikrát silově zasáhla jednu celou čtvrť, kde se aspoň domněle tedy skrývali ti kurdští radikálové, tak oni srovnali se zemí, bylo tam velmi mnoho mrtvých a v současnosti je to bohužel místo, jehož návštěva se nenechá doporučit tedy. Jinak Kurdy od Turků poznáte snadno. Je to jiný kmen, jednoduše řečeno, byť to náboženství nemusí být za každou cenu odlišné, jak jsme se zmínili před chvílí. Co se týká žen, tak je snadno poznáte podle šátků. Kurdské slečny a ženy nosí ty šátky fialové, tak jako je tady na tom snímku vidět někde z toho kurdského venkova, jak ty slečny nebo mladé dámy jdou domů ze školy nebo možná z obchodu a možná by nebyly úplně šťastné, kdyby si uvědomili, že je někdo fotografuje v tu chvíli. Toto je pohled na, myslím, jedno z vůbec nejznámějších míst, které se před asi rokem dostalo po celkem krátkých bojích do rukou bojovníků Islámského státu. Je to lokalita, která se původně jmenuje Tadmor, což je aramejsky, my jsme navykli si tomu říkat Palmíra. Bývalo to velmi důležité město už ve starověku, dneska na území východní Sýrie, to znamená v té oblasti ovládané Islámským státem. Jsou to jedny z vůbec nejrozlehlejších vykopávek, které se nám z doby antického světa tady dochovaly. A dneska to místo samozřejmě je realisticky
turisticky nepřístupné. No, oni tam zřejmě část těch struktur zničili, ale určitě ne všechno. O tom máme jenom jaksi skrovné zprávy z nějakých nemoc kvalitních satelitních snímků, které pořídili západní tajné služby Palmíra. Jak jsme se zmínili vlastně o těch rozdílech v doktríně mezi šíjickým a sunnickým islámem, tak jenom na drobné dokreslení, já jsem tady zařadil dva obrázky, jeden z jedné z nejvýznamnějších šíjických svatyní a druhý z jedné z nejvýznamnějších sunnických mešit. Šíité tedy převažují početně především v Iránu a pak asi ve třech ještě dalších menších zemí. Toto je náboženský komplex v jednom z jejich nejposvátnějších měst, které se jmenuje Mašhad. Je to na severovýchodě Iránu. Je to jedno z mnoha nádvoří takového komplexu, který si můžete představit, že je velký jako půlka menšího města. Je to zkrátka rozsáhlý komplex, je tam celá řada mešit, náboženských škol, samozřejmě nějaké administrativní zázemí a takové věci. A ve chvíli, kdy jsou nějaké náboženské svátky, tak takové šíjické poutní místo je prostě plné lidí ve dne a taky v noci, jak ukazujeme tady na tomto obrázku. Ty šíjické svatyně poznáte vždycky podle nadálku, podle těch kupolovitých jaksi zakončení těch mešit a přirozeně tam na tom převládá barva tyrkysová zelená v první řadě, což je trošku vidět i tady v tom nočním osvětlení. Ty sunnické mešity bývají aspoň na první pohled střízlivější, co se týká alespoň vnější výzdoby. Toto je slavná mešita v Kajeruanu, což zase donedávna bylo taky turisticky poměrně navštěvované místo v centrálním Tunisku. Podle sunnické hierarchie tedy toto je čtvrté nejposvátnější místo islámu po Mekce, Medíně, mešitě Al-Aqsa v Jeruzalémě a pak následuje právě tady tento Kajeruan. Když se vrátíme zpět k té bazální mapě, tak my jsme se zatím pohybovali tady v té oblasti, řekněme, severní části toho arabského poloostrova. A víte, že vlastně od roku 1948 jaksi takovým nepokojným bodem v celé té oblasti byl nově vzniklý stát Izrael, který vznikl tedy po druhé světové válce rezolucí OSN vlastně na území bývalého britského mandátu Palestiny, jak se to tenkrát jmenovalo, ale problém byl v tom, že měly vzniknout dva státy, jak známo, ten druhý arabský nebo palestinský a ten nemáme dodnes. No, Židé na tom nepokoji v okolí samozřejmě vydělali teďka v posledních letech, protože vždycky, když máte mnoho nepřátel kolem sebe, což oni mají, tak není pro vás nic lepšího, když ti nepřátelé se pustí jeden do druhého, což přesně se tady přihodilo tedy. Přesto tady máme tedy zvětšenou mapu toho Izraele. Jenom abychom dokumentovali vlastně ta sporná území v této jinak velmi malé oblasti. Jo. Izrael má 20 000 čtverečních kilometrů a to, co jsme viděli předtím na těch mapách, tak se počítalo vesměs na stovky tisíc nebo taky miliony. To znamená, je to ten západní břeh Jordánu, zde definovaný tou zelenou šrafurou, kde žije většina toho palestinského obyvatelstva. Podle mezinárodního práva je to okupované Izraelem, tedy okupované území, vlastně výsledek té poslední velké války, která tady proběhla, které říkáme šestidenní, v roce 1967. Modré pásmo Gazy, tam, kde mají svoji základnu některé z těch radikálních teroristických organizací, jako je Hamas především,
Gaza je nepřístupná pro cizince, jako jsme my na západním březe dostat můžete, když budete chtít, a není s tím spojené nějaké jakoby zásadní riziko. A pak je tady třetí konfliktní oblast, ta je tedy bilaterální, ale také má svůj vlastně kořen v té válce z roku 1967. A to jsou Golanské výšiny, což je spor mezi Izraelem a Sýrií, ale vzhledem k tomu, že v Sýrii mají teďka úplně jiné starosti, tak Židé samozřejmě mohou být v klidu. Jo, tady na tom severovýchodě taky. Jinak Izrael, jak známo, je technologicky daleko vyspělejší a ekonomicky mnohem bohatší stát než všechno to, o čem jsme tady před chvílí hovořili. To znamená, oni postupem času si v posledních letech vybudovali takový obranný systém, který dokáže likvidovat takové ty téměř na koleně vyráběné rakety, kterým ti Palestinci tam na ně občas dorážejí. Takže pod tímhle tím deštníkem, kterému se říká Iron Dome, železná kupole, tak v přítomné chvíli mohou být v podstatě v klidu. Jestli to zneužívají nějakým způsobem jakoby k větší než nutné pacifikaci toho palestinského obyvatelstva, tak to ať si vyřeší někde jinde. No. Ta bariéra mezi vlastním Izraelem a tím takzvaným západním břehem Jordánu vypadá takhle. Tohle je obrázek kousek od Betléma, to znamená mezi Jeruzalémem, který je v Izraeli, a Betlémem, který je na západním břehu. Takže každý rozumí tomu, že překonat tohle nějakými normálními prostředky je docela obtížné, ale samozřejmě se jakoby liší ty pohledy na to, k čemu tam ta zeď nebo ten plot je. Židé tomu říkají, že to je bezpečnostní bariéra, protože ji museli postavit proto, aby zabránili pronikání těch arabských teroristů na území Izraele, kteří tam v minulosti opakovaně páchali atentáty. A to samozřejmě je kus pravdy. A proti tomu ti Palestinci říkají, že to je takzvaná zeď apartheidu, to je pro ně zase terminus technicus, a to v podstatě ze dvou důvodů. Za prvé, protože Židé ji postavili do hlouby toho palestinského teritoria, a v tom ovšem mají taky pravdu. A za druhé, protože Židy samozřejmě nezajímalo, jestli to postavili mezi palestinskou vesnici a palestinský pole například, čímž velká část nebo nějaká část toho obyvatelstva arabského tam přišla o obživu. Zhoršilo se jim třeba dojíždění za prací, což se týká desítek tisíc těch palestinských Arabů na pracovní místa v Izraeli a tak dále a tak dále. No, ale jinak tohle si žije svým vlastním životem a jakoby přímá souvislost s tím hlavním zdrojem nebo s těmi hlavními zdroji nepokojů tady, můžeme říct, v podstatě není. No a všechno to spolu prolíná ve starém městě v Jeruzalémě, jak naznačuje tenhle ten obrázek. Kdo jste tam byli, tak víte, tady v popředí máte zeď nářků, což je, nebo západní zeď bychom správně měli říkat, což je vlastně jakoby z nějakého duchovního hlediska ten nejdůležitější bod v židovské čtvrti v Jeruzalémě, no ale stojí už v podstatě na úpatí chrámové hory, která vrcholí skalním chrámem nebo Omarovou mešitou, a to je ta největší mešita v arabské nebo muslimské čtvrti ve starém Jeruzalémě. Pak máte ještě křesťanskou a arménskou čtvrť tady. V Izraeli je nepokojno teďka, ale znovu říkám z důvodu, který s tím hlavním jakoby přímo nesouvisí, s tím, že jak budete vědět, tak v podstatě každý den tam teďka v posledních měsících v průběhu došlo aspoň k jednomu nekoordinovanému a neřízenému útoku, kdy nějaký chytrák tam vystartoval s nožem do skupiny lidí a začal prostě bodat kolem sebe, dokud ho izraelská bezpečnostní hlídka nezastřelila. Občas se najde někdo, kdo najede vlastně s autem do davu lidí a snaží se jich při tom co nejvíc zabít. No. Že tohle je prostředí, které třeba turistickému ruchu moc nesvědčí, tak to si myslím, že je celkem na snadě. Egypt byl zemí, nebo je zemí, která si prošla vlastně
kolečkem během těch posledních 5 let od začátku toho takzvaného arabského jara. Tady není prosím problém v nějakém sporu mezi sunity nebo šíity a z toho, co víme, tak s výjimkou části Sinajského poloostrova, to znamená tady na severovýchodě na území Egypta, zřejmě nemají žádné významné základy ty hlavní teroristické buňky. Takže se domníváme, a myslím, že to je vysoce pravděpodobné, že vlastně to povstání, které tam proběhlo z kraje roku 2011, bylo více než čímkoliv jiným motivované vlastně všeobecně rozšířenou chudobou a taky nepotismem toho režimu, který tam vládl za prezidenta Mubaraka. No, že to byl režim autoritativní, o tom nemůže být sporu a teď samozřejmě záleží, z jakého úhlu pohledu se na to podíváte. Můžete si říci, ale aspoň tam byl pořádek, protože to, co nastalo po tom, co Mubaraka svrhli, tak je pravděpodobně ještě horší, než to, co tam měli předtím. Připomínám jenom, že v Egyptě uspořádali svobodné volby dokonce dvoje. Potom v roce 2011 80% hlasů ovšem získaly islámské strany, čemuž už samozřejmě na západě nikdo netleskal. A když se tam armádě začalo zdát, že muslimské bratrstvo si uzurpuje nějak příliš mnoho moci, tak provedli to, co jsme tady byli v této oblasti, byli svědkem v minulých 10 letech mnohokrát, prostě vojenský puč a dneska tam vládne vojenský režim. No, jenže ty hranice jsou propustné, což je problém. Byla donedávna, zřejmě ještě částečně propustná hranice s Libií, která je úplně rozvrácená a zřejmě došlo k tomu, že nějaká část těch teroristických struktur pronikla směrem od východu právě na ten Sinajský poloostrov. To znamená, jakoby ta problémová zóna dneska je tahle a potom samozřejmě hlavní město Káhira, kde se od začátku jakoby koncentrovala jádra těch protestů. Tohle už je věc, která se jakoby nás konkrétně tady týkala desítek tisíc lidí bezprostředně, protože jak víte, tak mnoho Čechů bylo zvyklých jezdit každý rok do Egypta na dovolenou. Odhadovalo se, že to mohlo být dokonce něco přes 100 tisíc lidí každý rok a tenhle ten počet poklesl z toho, co víme, zhruba na polovinu, protože řada těch egyptských dovolenkářů prostě má obavy. Že nejsou tak úplně liché, tak to jsme se mohli přesvědčit zhruba asi před 3 týdny, kdy došlo k ozbrojenému útoku na mezinárodní hotel v jednom z těch nejoblíbenějších letovisek v Hurghadě. To znamená tady na tom africkém břehu Rudého moře. A asi 2 měsíce zpátky zřejmě teroristé sundali to ruské letadlo, které bylo plné turistů, ruských sice, ale zrovna tak by to zrovna mohlo být české letadlo, to zřejmě byla náhoda, to nebylo cílené proti Rusům, které startoval ze Šarm a-Šejchu, což je největší letovisko právě tady na Sinaji. To znamená, dneska ta situace je taková, že České ministerstvo zahraničních věcí nedoporučuje jakékoliv cesty po Sinaji mimo ta hlavní letoviska do těch severních ležících letovisek doporučuje necestovat vůbec. A na tom africkém břehu Egypta vlastně to doporučení je podobné. To znamená, zůstávejte v rezortech a pokud chcete někam jít na výlet, tak použijte jakoby akreditovanou cestovní kancelář a nevydávejte se nikam na vlastní pěst, což myslím, že každý rozumí tomu, že by hodnota takové dovolené samozřejmě je nižší než obvyklá. No, ještě vám řeknu jedno číslo nebo jedno srovnání, které by snad mělo podpořit tu tezi o tom, že hlavním důvodem těch nepokojů byla prostě mizerná ekonomika v tomto případě a zkorumpovanost té vládnoucí elity. Jak jsme viděli na začátku na té mapě obyvatelstva, můžeme se k ní vrátit na chvilinku ještě, tak si všímáte, že v Egyptě prakticky veškerá populace je soustředěná, tohle je ono,
je soustředěná do toho úrodného údolí Nilu a především do té Nilské delty, kde taky leží Káhira, pak Alexandrie a další z těch větších měst. A jinak ta obrovská země, je to 1 400 000 km, prosím, je to 13x větší než Česká republika, tak je v podstatě lidu prázdná. Když se tady rozvíjely před 3 000 a více let ty starobylé egyptské říše, tak odhadujeme, že tady žil asi 1 000 000 obyvatel na tomhle území. A ti měli k dispozici obdělávanou půdu X. Dneska tu máme 90 milionů obyvatel a máme k dispozici v tom samém Egyptě obdělávatelnou půdu 2X. To znamená jenom dvojnásobně velikou. Můžete mi samozřejmě namítnout, do té doby se zlepšily technologie, zvětšily výnosy, anebo to taky můžete dovíst, jo, ty chybějící potraviny, ale já vám tomu řeknu, že technologie se určitě nezlepšily tak, abyste dostali 40x víc ze stejné plochy, to za prvé. A za druhé, abyste ty potraviny museli dovíst, tak za prvé ten stát na to musí mít peníze, a za druhé to obyvatelstvo musí mít prostředky na to, aby si případně ty dovezené potraviny, které jsou samozřejmě mnohem dražší než ty domácí, mohlo pořídit a splněné není přirozeně ani jedno. To znamená, oni se ocitli v tomhletom vlastně klinči té rozšířené chudoby před těmi 5 lety z těch necelých tenkrát 90 milionů obyvatel. Podle údajů Světové banky tedy žila 1/3 Egypťanů v takzvané extrémní chudobě, jak je to definované. To znamená s disponibilním příjmem $2 za den anebo méně. $2 v Egyptě jsou tedy více než $2 tady, protože tam je samozřejmě nízká cenová hladina, ale přesto je to hodnota, se kterou se prostě normálně nedá přežít. No. To znamená, tady někde hledáme jakoby důvody té frustrace a vlastně těch potíží. Není to samozřejmě jediné území, které bylo takhle zbídačené z celé té oblasti, ale jakoby je kompaktní a snadno uchopitelné. No, když potom postoupíme dál k západu, tak sousedem Egypta je Libie. Libie za plukovníka Kadáfího, který tam té zemi vládl železnou rukou 40 let, tak nikdy nebyla zemí, která by na svém území vítala návštěvníky ze západu, návštěvníky jakéhokoliv druhu. Nicméně byl tam jakýsi totalitní nebo polototalitní pořádek, alespoň teď je tam absolutní rozvrat, je to jeden z těch zhroucených států, jak jsme to definovali na začátku. A vlastně to úplné zhroucení té jakoby státní administrativy vyústilo v to, že v tuto chvíli tam máte dvě hlavní soupeřící frakce, které vlastně usilují o moc. Jedna je uznaná většinou států světa jako legitimní vláda, sídlí v Tobruku, to je to růžové, vidíte, že to je většina území, ale z té většiny je velká většina neobyvatelná poušť a všechno, co je kousek dál na jejich od pobřeží. Pak tady máte vzdorovládu, která sídlí v bývalém hlavním městě Tripolisu, tadyhle. A mezi to je nově vlastně vklíněné území, kde se etablovali a nikdo neví jak, jakým způsobem, jakými cestami právě nové buňky islámského státu, které mají nějaké regionální velitelství, bychom to mohli nazvat, nebo něco takového ve městě, které se jmenuje Sirta, je to tedy ta na této mapě naznačená šedá oblast. Souvisí to s tím, jak jsem se zmínil na začátku, že těm teroristům samozřejmě zaprvé vyhovuje všeobecný chaos, což tady je 100% splněno, a za druhé jim vyhovují jaksi takové přírodní podmínky, kde oni se mohou vlastně snadno schovat a odtamtud rozvíjet ty své aktivity, a přesně tohle je splněné v té pouštní Libii tady. No. A problém je v tom, jak jsme říkali, že bojovníci všech těch zúčastněných stran snadno překračují hranice do okolních států, jak na tu Saharu, to znamená do Čadu a do Nigeru, tak bohužel i do těch okolních středozemních zemí, to znamená do Egypta a především do Tuniska. Ta stopa byla zřetelná v loňském roce, kdy, jak víte, v Tunisku došlo
ke dvěma krvavým atentátům, které byly tentokrát ale cíleně zaměřené na turisty. To znamená, v lednu to bylo v muzeu Bardo v Tunisu, v hlavním městě, a v červenci nebo v srpnu, tak nějak v létě, to byl vlastně útok na pláži na velký mezinárodní hotel, kam jezdili cizinci, především Britové. Byly tam desítky mrtvých a to bylo prostě to přelití těch radikálů tady přesto nikým nehlídanou vlastně saharskou hranici do Tuniska. No. V Tunisku jinak připomínáme, že tam vlastně celý ten nepokoj toho takzvaného arabského jara započal. Myslím, že ta příhoda je všeobecně známá, ale přesto vlastně nějaký bezvýznamný, téměř bezejmenný zelinář prodával léta svoje produkty na trhu v Tunisu. Vláda tam zavedla nějaká nová opatření. On nebyl schopen jim vyhovět, to znamená, šlo nějaký poplatek z místa, ještě nějaké další administrativní záležitosti. Mezitím už zase zdražili chleba, on pochopil, že s těmi svými sníženými příjmy nebude schopen svoji rodinu uživit a na vlastně protest nebo ze zoufalství se kvůli tomu upálil a to byla ta první jiskra, která zažehla ty masové protesty, které nakonec přerostly v tom takzvané arabské jaro. No, důsledek dovedeno do dnešních dnů vidíme na této mapě, a to ještě chci upozornit, že v Tunisku jaksi předání moci proběhlo relativně klidně. Tam proběhly svobodné volby, jeden prezident odstoupil, byl zvolen druhý, je tam u moci nějaká relativně umírněná islámská strana. Nicméně díky tomu, že jak v Alžírsku, tak především v té Libii prostě panuje stav totální bezzákonnosti, tak ta země je všechno je nebezpečná. A to, co vidíte na téhle mapě, jsou vlastně zóny bezpečí, tak jak je definuje britské ministerstvo zahraničních věcí, které podobně jako to české ministerstvo zahraničních věcí vydává upozornění pro cestování, případně v rizikových oblastech. Takže podle Britů, kteří jsou striktní, tak bezpečné je to zelené. To znamená, ty kousky podle pobřeží. To, co je žluté, tak byste měli být značně pozorní. To, co je oranžové, nejezdit pouze v nejnutnějším případě, pokud si dokážete zajistit krytí nějakých prostě místních průvodců nebo někoho, kdo se v tom terénu vyzná. A červená je smrtelně nebezpečná. Britové neplatí výkupné, to jenom na okraji teďka vývoje posledních dnů tady v České republice. A když otevřete jejich stránky, které pokud by se někdo chtěl vydat do těch trochu rizikovějších států, tak to vždycky doporučuju spíš, než se dívat na stránky Českého zahraničního ministerstva, tak to první, co tam uvidíte, tučným písmem záhlaví je napsané, že britská vláda za své případně unesené občany nikdy neplatí výkupné a že je to prostě každého riziko, no, se případně do takové oblasti vydat. Češi postupují jinak, jak jsme se v minulých dnech dozvěděli, tedy na případě těch dvou děvčat v Pákistánu, a uvidíme, jak se bude vyvíjet celá ta kauza toho libanonského dobrodružství. No. A to jsem odskočil. No, takže Tunisko spíš doplatilo na ten nepokoj v okolí, než by si to oni sami nedokázali úplně uspořádat. Jak jsem řekl, tam to předání moci proběhlo relativně v klidu, ale oni se prostě, nebo ta země je ve špatné chvíli na špatném místě. Takhle je to dobře řečeno. No, a poslední z těch, tady si radši vypůjčíme tu velkou mapu zpátky, jakoby z těch zajímavých zemí, o kterých má smysl se tady zmínit, je Maroko, to znamená, tady ho vidíte v zelené barvě vlevo nahoře. Maroko je království, skoro to vypadá, že to státní zřízení tady nějakou roli hrálo. Bylo prostě jednodušší nařídit reformy, což ten král byl natolik inteligentní, že promptně udělal ve chvíli, kdy pochopil, že v těch okolních zemích je hrubý nepokoj. Nechal si to odhlasovat v referendu, tím, jak si to obyvatelstvo trochu pacifikovala. Tam žádné velké protesty, které by vyústily v nestabilitu,
nakonec nebyly. No, Maroko okupuje západní Saharu, to jenom připomínám, tady to fialové území, které je bohaté na fosfáty, kde jinak téměř nikdo nežije, ale tam jde především o ty nerostné suroviny a oni už dříve, a to zřejmě udělali moudře, vlastně opevnili tu hranici té západní Sahary takovým zemním valem, který se dá celkem efektivně hlídat a tím dneska mohou zabránit tomu, aby pronikali na jejich území nebo na jimi ovládané území, tak je to dobře. Vlastně ty teroristické skupiny, které operují a zřejmě v nemalých počtech, jo, tady na území Mauritánie, jižního Alžírska, severního Mali, jo. To je Al-Qaida Maghrebu, se ten spolek jmenuje tedy. No, tak, my jsme tam měli ještě něco. A ještě tu někde máme porovnání ekonomické vyspělosti těch zemí. Jo, to je tohle. Tam někde na začátku zaznělo, že v Sýrii, v Iráku je to zřetelně sektářské násilí. Tam bychom na to mohli vsadit hodně desítek procent, ale v řadě států, že minimálně přispělo k tomu, jak si k těm konfliktům nebo přispívá to, že masa obyvatelstva je chudá a chudá viděna našimi očima je kostelní myš. Tedy. Takže tady je srovnání podle hrubého domácího produktu paritou kupní síly a je tam jako etalon dole Česká republika, jde o ten poslední sloupeček. Jenom na vysvětlenou toho ukazatele, prosím pěkně, lepší nemáme, jo, když se jedná o jakoby úroveň ekonomiky, promítnuto jakoby do života běžných lidí. Tahle ta zkratka PPP, znamená tedy Purchasing Power Parity, anglicky my říkáme parita kupní síly, zohledňuje hladinu cenovou v té zemi. To znamená, ten ukazatel vám říká, kolik se v té zemi vytvoří a rozdělí a co si za to můžete koupit. To je podstatné. Extrémy jsou tady vyznačené barvou, takže vidíte, že zdaleka nejbohatším státem, který může nabídnout svým obyvatelům jakoby nejlepší živobytí, je tedy Saúdská Arábie. No a jestli to bude trvat dlouho, to záleží na tom, jak dlouho budou nízké anebo nebudou ceny nafty. Že? To si myslím, že je zřetelné. Česko je na úrovni 30 tisíc, to znamená velmi bohatá země v tom celosvětovém srovnání. A pak ty nejchudobnější státy tady máte modře. Tedy, no. To znamená Sýrie, je to samozřejmě údaj před začátkem občanské války, protože další hodnověrný nemůžeme mít, když se tam bojuje, tak ta byla z těch států úplně nejchudší. To Maroko, které z toho naopak vyklouzlo, je taky někde docela při dně. A naopak ty jakoby regionální mocnosti, to znamená především Turecko a Irán, jak vidíte, tak ty na tom nejsou až tak vůbec špatně hospodářsky. Západní Turecko, tam jsou velké vnitřní rozdíly. Západní Turecko má ekonomiku stejně kvalitní jako Česká republika. Dneska ten východ je mnohem chudší, jo, v průměru. A u toho Iránu, když vezmete v úvahu, že to je země, která zhruba 10 let čelila jakoby drsným mezinárodním sankcím, tak z tohoto hospodářského hlediska to přežila vůbec nešpatně. A tím, že ty sankce byly před asi 2 měsíci vlastně zrušeny, tak tam se čeká teďka velký hospodářský rozvoj, co samozřejmě posílí i tu jejich mocenskou pozici a tím pádem jakoby to šiitské křídlo v tom vlastně sektářském konfliktu. No. No, tak já myslím, že to je ode mě z toho přehledu všechno tedy. Asi bych předal slovo kolegovi teď. Já jenom možná 2 poznámky, které mi napadly. Ještě před několika málo desítkami let turisté umírali při teroristických útocích náhodně, že se někam chomejtli, kde neměli být. A jedna z mála výjimek byl Egypt.
Ale dneska, jak je vidět, tak ty teroristické útoky hrozí ledazkde a už to prostě není tak stabilní a v tom podtextu té přednášky bylo, kdy se zase budeme procházet pod pyramidami a bez nějakého vlastně strachu, že se něco přihodí. A druhá poznámka se týká toho, že teď jsme probírali poměrně oblast, která je turbulentní dlouhodobě, ale přitom vlastně ty její odnože se dneska stěhují po celém světě a dneska jakoby vlastně si nemůžete být, nechci říct skoro nikde jistě, ale těch míst přibývá díky tomu, že prostě kmenově někde to bouří, ale díky moderním technologiím a ti lidé jsou rozlezlí všude, tak vlastně není problém dneska jako zasáhnout ledaskde. Tak to byly takové spíš možná poznámky. A co nějaké dotazy? Pardon, ještě. Ten efekt na tu turistickou mapu je zřejmý, ty jsi to řekl v podstatě. Viděli jsme to poslední léta, že prostě počty lidí, kteří jezdí do Tuniska, Egypta spol klesala to v desítkách procent. Hlasy z cestovních kanceláří, což vždycky, já vím, že to není stoprocentní indikátor, jo, ale nějaký indikátor to je, tak ten je naprosto jasný. Jo. To znamená, posiluje aspoň v myslích lidí bezpečná Itálie, Španělsko, trochu Francie a nějaký Bulharsko a ceny naopak zájezdů do Turecka, což byla masová destinace posledních let, tak ty samozřejmě klesly, protože o to není zájem. No. Jestli je to racionální nebo ne, to ukáže budoucnost. Dneska jsme zrovna na asociaci probírali a ty rozdíly jsou obrovský, poklesy jsou v desítkách procent. Je to tak, no. Nárůsty zdaleka tak nejsou. Je pravda, že cestovní ruch je pak jeden z prvních, který, kam se turisté třeba vrací po nějaké době, ale a když už třeba taky nemají kam, nebo prostě někomu to taky nevadí, že jo? Takže jede do oblasti, která prostě není bezpečná, ale v zásadě ten svět je stále více turbulentní a vlastně všechno se tak jako zrychluje, riziko se tu a tam prostě zvyšuje a to prostě to rozhodování je složitější. Tak co dotazy z pléna? Já bych se zeptal, prosím vás, Egypta v tom Alžíru, o to se dneska kolika, o to nemáme už žádné zprávy, a pak jsem chtěl se zeptat, jedno to, že vy jste tam prostě, všichni studenti se tam rozdělili nádherně tam, a jak je to v té severní Africe, s těma sektama sunnickýma, jestli byste mohli nějak to říct? Ano, v těch pěti zemích severní Afriky žijí z drtivé většiny sunité, mluvíme o muslimském obyvatelstvu, proto to tam nebylo vlastně vidět na té mapě, ale máte pravdu, že já jsem to neřekl. Jo. To znamená Egypt a dál sunité. A co byla ta první otázka? Jo. Alžírsko je nepokojné od konce 80. let, kdy se v jeho severní části, která je hornatá, což tedy na této mapě nevidíte, ale je to prostě tahle zóna. Jo. Se tam usídlili fundamentalisté a občas podnikali ozbrojené výlety do okolí a taky tam unášeli turisty. Není to sice v takovém rozsahu už, jako to bylo v 90. letech, ale je to zhruba rok a půl, třeba aby dal jeden konkrétní případ, tak tam unesli nějakého francouzského horského vůdce, který tam byl s naprostou znalostí té oblasti, měl tam kontakty na místní obyvatelstvo a stejně prostě buď to po něm šli, nebo udělal chybu a zabili ho, no, protože Francouzi odmítli zřejmě zaplatit. České ministerstvo zahraničních věcí, abych tedy se z toho trochu vyzul, no, tak nedoporučuje jakékoliv cestování do Alžírska s výjimkou hlavního města Alžíru, Oranu a asi tří dalších měst. Zejména nedoporučuje cestování do oblasti tzv. Kabílie, což je tady na severovýchodě, to je ta hornatá část, kde jsou zřejmě ty hlavní základny těch, myslím, že teroristů je silné slovo, fundamentalistů v tomhle případě. A v žádném případě nedoporučuje cestování na ten zajímavý vlastně jižní cíp Alžírska, tam jak je Taman Rasset, Janet a další. To znamená ani po té takzvané transsahalské dálnici, která vede z Alžíru na jih a dál potom do Mali a Timbuktu, nebo ono se to větví případně
do Nigeru, a to z toho důvodu, že tyhle hranice probíhají čistou pouští, nikdo je nehlídá, tam se právě přelejvají ti teroristé z té Al-Kaidy v africkém Makrebu, jak se to jmenuje. Tohle je objektivně nebezpečná oblast. Jo. Oni ovládají celý severní Mali, značnou část východní Mauritánie, velký kus Nigeru a zřetelně mají svoje buňky právě v tom jižním Alžírsku. No. Je to krásný území, tam na jihu neúplně snadno manažovatelné, protože je to prostě nekonečná poušť s extrémním podnebím, takže když tam zrovna by byl bezpečnostní klid, tak to chce nějakou přípravu, ale tak bych to asi nedoporučil. No. Britové varují zcela proti Alžírsku, Francouzi nevím, Američané to v podstatě kopírujou taky. No. Je vždycky dobře se podívat, jakoby, když si člověk chce osahat tu bezpečnostní situaci předem na víc zdrojů. No. Britské a americké ministerstvo zahraničí dává velmi podrobné reporty a aktualizují to v podstatě každý týden tam. Děkujeme. Přitom cestovní ruch neustále narůstá. Uvádí se, že někdy předloni počet turistů, kteří přesáhli hranice za účelem turistiky a jsou byli nějak pochytitelní, přesáhli 1 miliardu. 1 miliardu lidí, čili jakoby každý sedmý člověk na světě vycestoval. Když si vezmete, že mnozí z vás cestují tady u nás ročně víckrát, tak je to poměrně hodně. Co další dotaz? Chci se zeptat na ten populační výbuch v posledních 50-60 letech. To snad tady nesouvisí s islámským náboženstvím, ne? Ne, tak populační rozvoj v podobných parametrech, to znamená i z několika násobení počtu obyvatelstva za 50 nebo 60 let je běžné ve všech rozvojových zemích. Populační boom, skutečně to z mnoho násobení, souvisí s ekonomickou situací. Když to velmi zjednoduším, tak tedy je to tak, že v těch zemích se prodlužuje průměrná doba dožití, jak se tomu správně říká, především protože se zlepšila a zlepšuje zdravotní péče a počet dětí, který se v průměru rodí jedné ženě, čemu se odborně říká čistá míra fertility, tak ten klesá se zpožděním a pomaleji. Jo? To znamená, když byste si ty křivky jakoby namalovali, což tady bohužel nemám, na jeden graf, tak ono to vytváří takové okno mezi těmi dvěma logistickými křivkami a to je právě ten, nebo to období, kdy dochází k tomu prudkému vývoji obyvatelstva. To máte samozřejmě, nebo měli jste i v mnoha jiných státech, nejen v těch muslimských. No. Máte u nás, abychom dali příklad, jo, je čistá míra fertility. To znamená průměrný počet, který se narodí jedné ženě v období života asi 1,45 teďka. To znamená, to je hluboko pod jakoby sebezáchovnou mírou. Když by nebyla imigrace, tak že ten národ by pomalu klesal počtem, až by třeba ze století vymřel, což k čemuž možná dojde někde v Rumunsku a Bulharsku v dohledné době, kteří tu imigraci nemají. No a pak máte naproti tomu země, ve směsti chudší, kde průměrný počet dětí na ženu je pořád 4-5 extrémy, dokonce jsou ještě vyšší. Jako. Ve chvíli, kdy se vám zlepší zdravotní péče, tak tohle je problém prostě. Jsme slyšeli minule, že ty muslimové, když to řeknu natvrdo, tak jako vyhrajou přes tu dělohu, že mají velké množství potomků. Co další dotaz? Možná to s tím nesouvisí. Jak si představujete, že bude vypadat Evropa za 200 let? To záleží, jak se k tomu postavíme. No. A když bych se odpích od toho předchozího tématu, tak nikde na světě dosud nebylo zaznamenáno to, aby v nějaké zemi nebo v oblasti, kde došlo k drastickému poklesu porodnosti, se to dostalo zpátky do kladných čísel. Nikde. Jo. Na druhou stranu máme jenom několik desítek let, jo, od té takzvané demografické revoluce. No tak jestli se to nestane v Evropě, tak pak vám nezbývá nic jiného, než spoléhat na imigraci. To jsou úplně jednoduché počty, že jo? Jinak to nejde zkrátka. Jinak by ty společnosti zanikly.
Tak budeme hledat zdroje někde, no. Je potřeba se naučit s tím asi nakládat, že jo. Prostě trochu to obyvatelstvo vzdělat, neschovávat se za to, že rasismus je neznalost, jak tady dělají politici, to je prostě zásadně potřeba oddělit a trochu se poučit od těch zemí, kde prostě ten příliv obyvatelstva i z jiné kulturní oblasti, ano, už prostě přišel dřív, no, tak něco udělali špatně, něco udělali dobře, že jo. Tak. Poučení, to už jsme tady měli několik. Tak 200 let si přiznejme, to se asi nedožijem, ale ta doba se taky zrychluje, čili váš dotaz mohl být třeba, jak bude vypadat Evropa za 15 let a třeba bychom se divili, že prostě bude, vemte 15 let zpátky, co se všechno změnilo. Jinak teď je potřeba držet pospolu, to je první věc, a ne okopávat hutníky prostě Německu a Rakousku a nevím komu, jako škodolibě se radovat, že s tím to s těma muslimama třeba ne vždycky jde, což jako je logický, že jo, když vám někam přijde milion lidí najednou, tak většina z nich vždycky bude slušná, nějaká menšina budou lotři, vždycky, když vedle sebe postavíte milion Čechů, tak to bude zrovna tak stejný, že jo. No, tak já mám někdy pocit, že prostě tato společnost teď je ve fázi, kdy všichni škodolibě čekají, jak se to v Německu sesype a budou z toho mít radost. To je to nejhorší, co by nás mohlo potkat, jo. Jste možná viděli na YouTube takový sestřik, jak se ročně rodí větší desítky milionů lidí a prchají jenom nějaký, že jo, ale ty, co prchají, tak většinou se dostanou k nějakým penězům, jsou nějak vzdělaný, v těch zemích zdrojových by tvořili nějakou třeba střední třídu, pomohli by, a když to v tom Německu prostě jich většina bude stejně k ničemu, když to přeženu a vlastně tomu Německu třeba nepomůžou, se už stejně uvažuje, takže těch migračních vln, kterých stejně bylo a bude více, tak tomu třeba kolikrát nenapomáhají a vlastně to neřeší, tu situaci. Tak co další dotaz? Možná jenom, jaký by byl vliv vlastně té Saudské Arábie do budoucna na tyto krajiny, vzhledem na její bohatost? No, značný prostřednictvím peněz, kterých teďka ovšem, a to vypadá, že je spíš náhoda, jo, budou mít míň. Otázka je, oni zatím dokázali udržet v té zemi, myslím, Saudské Arábii, jakoby absolutní vnitřní smír v tom smyslu, že prostě měli těch peněz dost, aby to obyvatelstvo korumpovali tím způsobem, že nemuseli platit vůbec žádný daně, celá řada požitků tam byla úplně zadarmo, to znamená to, co ani v bohatý Evropě není, na to teďka nebudou mít. Jo. To znamená, oni budou muset zavíst nějaké poplatky, přestat, a to už vlastně zavádějí teďka, přestat subvencovat kde jaké zboží a je dost možné, že to v té společnosti vyvolá nějaký napětí, který tam zatím nebylo. Jo. A jinak ta vládnoucí vrstva v Saudské Arábii, což tam myslím na té náboženské mapě taky bylo vidět, oni vyznávají striktní odnož sunnického islámu, která se jmenuje vahábismus a která jinak nemá příliš paralelu v těch ostatních zemích. To je to modrý tady teď, jak mám šipku. Jo. A vidíte, že jakoby je to prostě jiná větev by toho sunnického islámu, než jakoby je většinově vyznávaná okolo. Já bych jejich vliv jako nepřeceňoval, no, teď do budoucna. Ztratí ten důležitý klacek v uvozovkách a to je neomezené množství peněz, jo. To je zřetelný dneska už. Ve chvíli, kdy vám nafta se bude prodávat za 30 dolarů, tak oni sice těží relativně lacino, to znamená, oni to vydrží ještě nějakou dobu, i na téhle malé ceně ještě něco vydělávají, na rozdíl od jiných států, typu Venezuely třeba, která je úplně bankrotu, že jo, už pač ty těžejí draze. Ale ty přebytky, které budou mít, jim prostě nebudou stačit na to, aby ty obyvatele korumpovali a tím je pacifikovali v klidu, tak jako to dělali desítky let předtím. No. Děkuji za odpověď. Tak je snad ještě nějaká poslední otázka. Já jsem se chtěl jenom zeptat, jak se říká, že je ta úloha Američanů, že se sadili vlastně ty diktátory, když ty země byly v pořád a teď vlastně jsou v chaosu a když neměli vlastně záložní plán vlastně B a že vlastně jsou v rozkladu, tak
co je lepší, jestli tam je teda nějaký osvícený diktátor, když mydlí tu opozici, anebo když ty země jsou v rozkladu, jak se vyčinali. No. Filozofická otázka. Když by byl na místě té mydlené opozice a mydlená byla drsně ve všech těchto státech, tak bych vám samozřejmě neodpověděl, že lepší je, ten diktátor. Z hlediska mezinárodní stability je zřetelné, že bylo daleko lepší, když v Libii vládl Kadáfi, byť to byl Lotr, Gauner, zodpovědný za Lockerbie, zodpovědný za diskotéku v Berlíně a nevím co ještě, než to, co tam máte teď. A když byste spočítali počty mrtvých, kteří byli zavražděný, vybitý za plukovníka Kadáfiho za 40 let, s počtem mrtvých, který v Libii nastal teď za těch posledních vlastně necelých 5 let toho úplného bezvládí, tak těch 5 let prostě dá víc než 40 let Kadáfího, je mi líto. Nedávno jsem viděl nějaký článek v E15, že počet teroristických obětí z roku na rok klesá, nebo prostě, že loni byl vůbec nejnižší počet obětí, akorát, že vy tomu informačně neuniknete, prostě hned se to ví a neustále to ty novináři připomínají a prostě se to pořád opakuje, mele, takže vlastně ta situace pak pro cestovní ruch třeba nejenom pro ně je horší a horší. No, média mají gigantickou moc tady v tom, to je pravda, nejsem si jistý, že si to všichni uvědomují, kteří v tom pracují, ale prostě ten vliv na to veřejné mínění a zprostředkování pak na ekonomiku, třeba na tu turistiku je značný. No. Tak když vám řeknu třeba, že ve Spojených státech amerických, jo, loni každý týden, to znamená 52krát v roce, prostě někdo vystřílel nějakou školu nebo někde obchodní dům, nebo byli jako několik mrtvých každý týden. Jo. Tak tomu není věnovaná v podstatě žádná pozornost, možná to je rutina. Že jo. Já teď nehodnotím, jako kdo za to může nebo nemůže, prostě to jsou fakta. Naopak mám v Tunisku jednou vystřílej muzeum, po druhý hotel, je tam 50 mrtvých, což je samozřejmě mizerný, ale je to mnohem méně než v té Americe. A my tady z Tuniska děláme bublinu, v USA vlastně je to normál, že? Protože tam bambitko může mít každý, no. Tak ať si to někdo zanalizuje. Mm-hmm. Možná dvě poznámky, ten terorismus je samozřejmě krutý a když se tam dostanete, tak tomu třeba neuniknete, ale v kontextu informace, které nejsou nové, že kolik denně zahyne na silnicích a nevím kde, denně kolik umře ve Francii na tuberkulózu nebo něco takového, tam bylo, že ty počty jsou samozřejmě daleko, daleko větší. A pak možná poslední poznámka jsou země, Vít to zmínil, Izrael, kde se skoro něco denně děje, nějaký mrtvý nebo nějaká šarvátka, vy se to nedovíte, protože ty novináři a prostě ta společnost je nastavená tak, že ty informace tak jako nechodí, že? Ale běda, když se stane něco v Paříži nebo tady v okolí, tak vlastně to všichni samozřejmě vědí. No. Platí takové novinářské pravidlo, že když se něco, že je potřeba, aby když jste v Praze žijete a ve Vysočanech zemře následkem nějakého úrazu jeden člověk, tak by měl být maximálně jeden, dva. A už to zaujme a si říkáte, to je dobře, že jsme tam nebyli, že jo, v těch Vysočanech. A v Rusku je ideální, když v dole zahynou desítky lidí, že jo, v nějakým Ghaně, když se potopí celá loď, tak je to zpráva, která vás zaujme, že jo, ale kdyby v té Ghaně zemřel jeden, dva lidi, tak jako to prostě asi nezaujme tu pozornost a sledovanost těch novin. Tak já myslím, že o tématu by se dalo hovořit hodně dlouho. Tak vám přeji hezký zbytek večera. Zachovejte nám přízeň. Příští týden tady bude Jaromír Adamec vykládat o Kypru. Kdo se chystáte na Kypr, severní, jižní, tak bude hlavním tématem Kypr, což tak z části navazuje tady na tu oblast. Nebyla ani řeč, je relativně bezpečná. Si můžete užít. Přeju vám dobrou noc a hezké cestovatelské zážitky.